Tady přijet Borisek. Ty vole, Boris třetí, hoši. Ty vole, jde po něm domácí Mansfeld. Jde po něm jak blázen. Chce ty dárečky, vole, pro sebe. Borisi, nenech se! Dávej, vole, nenech se! Musím. Marcel Sudek dává mocně a za ním vystupující hvězda Endura. Pěkně, vystupující hvězda Endura. Nám ukázala petelici. Zaježený. Tak to nemusel slova kvůli mě, tohle. Takhle nadržený. Dává zle, ty vole.